Ahoj, děti! Probíráme stranu 56. Jsme již u třetího cvičení, kde si společně přečteme zadání. Počítej. Řekni, jak spolu souvisejí dvojice příkladů pod sebou. Tak pro zopakování nebo připomenutí první dvojice pod sebou. Počítejte. 57 plus 3 rovná se. Uhum, slyším 60. Plus 6. 66. Dobře. Příklad. 57 plus 9. Kolik to je? Jak jste to tak rychle věděli, že to je 66? Jo, vy jste pochopili, jak spolu souvisejí příklady pod sebou že tohle plus 3 plus 6 vlastně je tady najednou přičtené. Hm, takže ten spodní příklad jste vlastně nemuseli počítat. Dobře, připravíme se k výpočtům těch dalších příkladů pomocí interaktivního cvičení. Takže rozklad, vypočítáte, no a potom řeknete příklad, ke kterému ten rozklad patří. Tak, prosím, 87 plus 3 plus 5. Tak. Aha, a výsledek? 95. Tak jdeme dál. Tak. Příklad. Dobře, a výsledek? 72. Další. Příklad. Kolik? Se to rovná 93. Další? Příklad? 73. A ještě jeden? Tak, dobře, ještě jeden. A výsledek? 81. Fajn. Tak jo tak dopočítejte, dodělejte tohleto cvičení, no a za chvíli po přerušení videa si to porovnáme, ta řešení, ano? Tak fajn. Toto šlo rychle, když jste počítali vlastně jenom jeden příklad. Tak pojďme na to. První, to jsme vypočítali společně, 66, byla ta dvojice, druhá, 94, třetí 83 a čtvrtá 73. Takže buď si umíte přímo pomoci tímhle tím příkladem, anebo když ne, tak to rozložíte přes desítku. Nic těžkého, vše zvládáte.